Čau lidi, vítejte u dnešního videa. Dneska se tady já vepřít jsme tady z druhého dílu našeho survivalu z Pocket Edice. Ano, a dneska nebudeme na našem světě, ale zapneme si kreativ, ne v tady tam světě, nebojte. A uděláme si tady, a uděláme si prostě nějaký barák v kreativu, nějak se ho naznačíme. A v dalším díle budeme stahovat materiál. Tak au. V dalším díle budeme... V dalším díle budeme stavět ten barák, takže máte se na to těšit. A já se přesouvám do kreativ světa. Jsme na tom kreativ světě. A my se někde tady jsme ubydlení. My jsme se takhle nechali tady to jezdírko. A já bych to udělal v nějakém prostě třeba z Blackstoneu. Tak a nebojte, tady ten svět si hned smažu, nebo nesmažu, ale nebudu prostě cestovat. Když jsem se snažil najít tady to místo, tak jsem našel cestou džungle, myslím, že tady směrem, ale nepůjdem do ní schválně potom někdy v dalších epizodách. Teď se budeme spíš schovávat u nás doma. Ale třeba takhle tady. Bych to nějak hezky skutal. Já nejsem jakože nejlepší stavitel, ti ten i sám postavím, ale nevím jak tohle. Takže teď si vezmeme třeba, bych si dal fakt ten Blackstone. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Já, takhle třeba koru, že bychom s toho udělali. Můžeme. Mám kruh a co bychom do něj mohli dát? Použil bych asi nějaký sklo, takže jaký to je sklo. Tak, pejny. Nejdřív bych asi to udělal. Tohle možná by mohlo být v pohodě, jakože takhle. Tak, tady takhle, tady ten kříž, takový jakože kolo, takhle, mohlo by to být. Já tady zase, tady to trošku dám dozadu, tohle. To bych měl a tečko, bych to možná trošku takhle okrášlil. Okrášlil až. Jo, tak. Takhle. Možná. Možná, kdybych takhle udělal jakože výstupek. Vzal bych si nějaký víc něčeho víc jako Blackstone. Blackstone. Jo, mám se to píši dohromady. Aha. To stačí. A co tady máme? Třeba. Tohle. A tuhle nudle. A ještě nic. Vole. Takhle třeba. Tak. A ještě tady ten okrasný. Tak glidet bychom tam taky mohli nějak dát, je to glidet, jo. Tak, bum, jo, asi jo. Nebo, jak bych tam ani tady to takhle třeba. Tady to prostě ten střed bude nejtěžší, podle mě. Protože prostě... Nikdy nevíš, to tam, že to prostě nevím, aby to bylo nějaký zvláštní školy. Prostě ty vertikální školy tady strašně chybí a ne jenom schody, ale sleby hlavně. Tak. Možná, ne.
Takhle. Tak. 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 A teď on zase... Proč je to tak těžký tady? Možná takhle by... Kdybychom tam dali schody. Tak. Tady taky. Tak. Jo, tady jsou ty sled. Tak. A tak. Možná. Jakože možná. Možná. Možná mám něco, co se tady hodí. Jo, jako. Není to nejhorší. Možná bych se měl takhle ten glidet. Aby to nebylo prostě takový jednoduchý. A teď by se mohl jít jakože do interiéru. Nejspíš. Takže asi tomu už nic nechybí. Takže tak, já teď budu asi kopat. Už jsem tady něco takže vykopal, pasivě rozhodně jsem nepoužil ty antíčka, ne. Teď celou dobu je napsáno Blackstone, určitě, Black... Black... Tak, tady takhle, jo, takhle tady posledně takhle cestičku krásně, tak. Nedělal bych tak, že celý z Blackstone, to by prostě bylo škaredý a nešlo by na to koukat. Takže... Co... Purple... Tady to, jakože kdybychom měli použít purple bloky. Jak se jmenou? Jo, purpurový bloky tady ty. Tak dlouho bychom stavili ten barák, nebudu nic kecat. Jaký magický blok prostě. Kťap, co třeba crimson dřevo? Takhle. Že celkem se tady hodí. Nějak to musím ale vyřešit, aby... Prostě tady ten přechod... Mám tady takhle už tohle. Bylo to celkem náročné postavit, tak se na to koukneme. Vlastně to vypadá takhle zatím. A tady vlastně bude ještě potom zeď tady. A tam bude velká místnost. A tady bude prostě taková malinká místnostka, kde budeme si prostě koupit náš krásný jezero. A to bychom taky mohli nějak ukrášlit. Nevím, jak ho ukráslím. A vlastně takhle, jak to je tady, tak to vypadá úplně všude, akorát to je trochu jiný, jakože prostě, že to je zrcadlově, je tak jako tady. Já jsem vlastně, je to úplně stejný jako tady, ale není to jako tady. Jo, vlastně, koukej. To je takhle tady, úplně stejný, akorát zrcadlově. A dole taky. Tady taky a tady také. A to je asi pro dnešní díl všechno. Já ho natáčím už asi hodinu. Vyjde vám asi 21. což je pondělí. A potom 23. ve čtvrtek už jsou Vánoce. A to bude další díl. Možná něco mezi taky bude. Ale to už se nechce překvapit. A... Ahoj.